Začal stejně jako všechna tři dosavadní jarní vystoupení Sigmy, chybami v obraně a rychle inkasovaným gólem. O ten plzeňský se centrem z pravé strany postaral Malcharek a hlavně Filo, který v 15. minutě poslal míč za Vojáčkova záda. My jsme tam vyhráli souboj ve středu pole, dostali jsme to na pravou stranu a Malchy mě našel krásným centrem a já už jsem to měl snadný. My jsme třeba viděli zápas ze Slávy, kde měli hodně šancí slávisti a takže jsme viděli, kde jsou slabší. Víme, že zadáci Olomouci jsou trošku pomalí, tak jsme se to snažili hrát po stranách a prostě centrovat to do vápna a myslím si, že nám to vyšlo. Sigma plzeňskou branku příliš neohrožovala. Daňka vyzkoušel v prvním poločase střelou z přímého kopu jen Janotka. O vzrušení se postaral také Hartik, který upadl po kontaktu s bránícím Millerem. On už padal ještě než vlastně místo, aby se tam udržel, tak už padal vlastně předem, než si získal balón. V závěru poločasu ještě dvakrát zahrozili hosté, před chvílem však na poslední chvíli zasáhl Randa a Procházkovou hlavičku zastavil na brankové čáře Vojáček. Po přestávce se Olomouc nastěhovala na útočnou polovinu, šance si však připravit nedokázala. O to víc se domácí zlobili na rozhodčího Jecha, který nechal pokračovat ve hře i po sporném souboji Pulpeta s Procházkou. Já jsem si převzal balón, hráč mi zezadu jasně srazil a rozhodčil na blízko. Na šance nepříliš bohaté utkání skončilo gólovou úrodou. Tlak Sigmy ukončil Krveček, když se k němu odrazil míč po standardní situaci a zkázu Olomouce dokonal střídající Psohlavec, který v 94. minutě po dalším centru hlavou překonal chybujícího Vojáčka. V 96. minutě dal jediný gól Sigmy Vojtěch Schulmeister. Na vítězství hostů už tím ale nic změnit nemohl. Olomouc Plzeň 1-3. Disciplinovanou hrou a výkonem defenzivní řady se nám podařilo Sigmu eliminovat a potom samozřejmě se projevila naše rychlost a projevily se naše akce na 2-3 doteky. Myslím, že v začátku jsme si říkali, že na ně letíme, ještě tak se nám to podařilo, nějaké střely tam byly, ale centry tam byly, ale bohužel nás málo vyvápně a nějak tam nedotlačíme něčím hlavou nebo nějaký ze štěstím gól, prostě strašně málo nás chodí do vápna, tak asi nemůžeme dát gól. To by bylo cítit na tréninku, že ty hráči si to stávají věřit. No, dopadlo to přesně tak, jak jsme nikdo nechtěli. Nám to nehraje tak, jak bychom chtěli. Začali jsme docela slušně, i když jsme ty utkání prohráli, některé, ale zbytečně. No, ale teď nám to poslední dobou nehraje. Nějak nám to tam neladí. Trenér Levý ale nemohl v Brně počítat se zkušeným Millerem, který si poranil kolení vazy. Ve stoperské dvojici tak nastoupili Rada se Zakopalem. Ovšem brněnští hráči celou obranu Viktorky od začátku utkání zle proháněli. Už ve čtvrté minutě se po rohu opřel do míče záložník Holek a brankář Daněk předvedl povedený zákrok. O další 3 minuty později už se domácí radovali. Úsměv na tváři jim ovšem brzo rozehnal zvednutý praporek pomezního sudího. Náš záběr ovšem tuto situaci nemůže rozluštit. Brno to ale mrzet nemuselo. Už ve 14. minutě totiž Luděk Zelenka trefil trestný kop přesně k tyči a nejlepší aktivní kanonýr v české soutěži vstřelil už svůj 90. ligový gól. Domácí pak nadále tlačili málo aktivní hosty. Ve 24. minutě byl Okleštěk sice rychlejší než Daněk, ale branku netrefil. 4 minuty před přestávkou pak hezky střílel Siegel z dobrých 35 metrů. Druhý gól do pauzy ale domácí nedali. My jsme z toho měli využít víc než jenom vedení 1-0, ten zápas by byl prakticky rozhodnut. Plzeň se nedostala ani do jedné šance, měla tam nějaký, já nevím, 2-3 rohy, ale dopředu prakticky neudělali nic. Teprve po přestávce začala Plzeň ukazovat, proč je venku tak úspěšná. Ovšem nastartovat je musel až gól, který padl vlastně z ničeho nic. V 54. minutě si totiž na dlouhý aut Šimi naskočil Martin Filo, na jehož hlavičku Bureš dosáhnout nemohl. Šimi hodil dlouhý aut do vápna, já jsem do toho šel buď a nebo a jsem strašně rád, že to tam spadlo, že jsem to trefil. První poločas byl z naší strany špatný, pak se udělali změny a tým začal hrát, jak by měl. V 74. minutě pak přišel definitivní obrat. Filo se na pravém křídle uvolnil a jeho přihrávka na malém vápně přesně nalezla připravenou kopačku střídajícího Martina Psohlavce. 26-letý hráč nastoupil teprve ke svému 6. zápasu v lize. Nikdy nehrál od začátku, ale už dal 2 góly. Ten dnešní byl vítězný. Martin Filo šel do 2 hráčů tam a ze strany odcentroval a já jsem vlastně byl jenom, kde jsem měl být. No naopak jsem o něm nevěděl, dával jsem to na sloku, ale tam byla super ta kombinace od Venci Procházky, jsem dostal výborný balón, tam v rohu jsme vykombinovali výborně a pejsek prostě
hráč do 16 a zase to prokázal. No. Brno se ke konci zápasu už téměř k ničemu nedostalo. Závar z 81. minuty gólem neskončil. Plzeň tak dokázala na jaře i po čtvrté vyhrát a vystřídala Brno na 5. místě tabulky. My jsme hlavně do poháru chtěli přes Českomoravský pohár, to se nám bohužel nepovedlo. Po té středě je to dobrá rehabilitace, tenhle výsledek. Nechápu to, nerozumím tomu. Prostě venku hrajeme tak, jak bychom měli hrát. Prostě nemusíme tolik tvořit a hrajeme z defenzívy a hraje se nám asi takhle líp. Doma mě to mrzí, že před domácíma fanouškama nehráme tak dobře jako venku, protože bychom jim to tímhle chtěli splatit i doma. Teda. Bohužel se nám to doma nedaří. Za ten druhý poločas ta Plzeň zaslouženě vyrovnala a asi teda si odvzla i ty 3 body, protože my jsme, říkám, je nepotrestali v první. Venkovní zápas prohrála v poháru s Bohemians Praha, ale na týmu to nebylo znát. Už ve 12. minutě zakombinoval Martin Filo s Markem Jarolímem a Martin Psohlavec vstřelil svůj druhý gol v sezóně. Skoprněle hrající Kladno pak mohla potrestat hned trojice plzeňských hráčů, ale Martin Filo nejvhodnější okamžik ke střele prováhal. Martin Psohlavec čekal na druhý letošní gol 11 zápasů a první vstřelený ho tak nabudil, že chtěl ve 23. minutě přidat ještě jeden. Takhle to ale ve fotbale nejde a Psohlavec nakonec dostal žlutou kartu. Plzeň se ještě v první půli dočkala druhého golu. Kapitán Jarolím zahrál volný přímý kop a Zdeněk Šmejkal na brankové čáře přetlačil brankáře Pavlíka. I přes všechny domácí protesty rozhodčí jich branku uznal a Šmejkal se radoval z prvního ligového gólu v kariéře. Kladno v zápase promarnilo 58 minut hry. Právě po této době se do velké šance dostal Tomáš Čáp, ale vypálil vysoko nad. O chvíli později přišel moment kladenského střelce Jiřího Jeseňka, který ale sám nevěřil, že ho asistent rozhodčí opustil do šance a podle toho také vypadalo jeho zakončení nezakončení. Kladno definitivně probudil až parádní ranou Bořek dočkal. I ze stejného pohledu stojí tenhle gól ještě za jedno zopakování. 5 minut před koncem znovu nebezpečně pálil dočkal, ale Daněk, i když měl možná zakrytý výhled, tentokrát jeho střelu vyrazil. Závěr zápasu se sice odehrával na polovině Plzně, ale víc než tento závar a následný neuznaný gol po přerušení hry už Kladno nevybojovalo. Plzeň uspěla venku poprvé od 19. srpna. Na Kladně vyhrála 2-1. Já si myslím, že jsme dokázali dostat soupeře pod tlak a měli jsme hlad dneska po těch gólech, co nám v minulých zápasech chybělo. A to si myslím, že bylo důležité, že jsme měli i důraz před brankou soupeře, který nám chyběl v minulých zápasech. Nechápu, proč jsme vstoupili do toho zápasu tak nervózně. Bylo to na hráčích vidět, dělali jsme chyby, soupeři jsme pustili do hry, nakonec pak i do vedení. A ještě vlastně do šatny jsme dostali druhý gól. Takže jsme doháněli v druhém poločase dvoubrankové vedení. No opaku, nechápu prostě tu nervozitu našich hráčů. Společnou rukou nerozdílnou oba Krbečkové. Bratrská koprodukce. Ale zároveň jsem si všímal, že Silvestr jakoby zahrál balon víc podrážkou, než chtěl. Brána doprostřed branky víceméně. Vůbec se nepodíval, kam se pohnul plzeňský golman. My jsme ještě u těch Krbečků, ještě snad vám diváci prominou. Nepamatuju si, že... Psohlavec, třetí šance a první gol. Martin Psohlavec se dočkal své golové trefy, bohužel pro Plzeň, až v předposlední minutě dnešního utkání. Potvrdilo se to, že Sparta už tu druhou půl nehraje tak důsledně, když jako v obraně zatím neměla žádné velké problémy, teď přeci jenom nechali otevřená vrata a hosté využili. Dobře to udělal Šimr, který se nehnal za balonem, protože by byl po sajdu, ale kombinace mezi Sohlavcem a Markem Jarolímem byla výborná. Vedou si poradili s přesilou spartianských hráčů, kteří už nešli příliš ostře do souboje. A to se pochopitelně nevyplatilo. Ještě si chtěl dopovědět něco ke Krbečku? Dojže. Thank you.
No, počkej, počkej, počkej. Ale zase, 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 zase